normálně kouta, je to možný? Odvážná. Ale takový malinký prasátko, miminko. Odvážná holka, no. No. Ona se tam prostě reje děuru. Takže oni nemusíme mít strach, co se týče kohouta. Beru moc blízko nepojď. No vlastně můžeš, hlavně ať tě nepoliju vodou. No pojď. To dám na chybičku. To je sladký. Jak ho měla ty slepice? Jak tam nechcou být. Mám jo tam tu vyhnat? Ne, nechej, oni si odejdou. Ona si jich nevšimá. Ona je má na hlavu. Dívej, ona si tam dělá díru. Jak to tam krásně hrne před sebou. Spokojená. Dívej se, jak jsem vyhrabala díru. Na sebe. Ona nebude chtít jít domů. Ty ona si tam dělá úplně postýlku. Já už nemám baterku.